Že? Se strašný pozor. Zhasněš? Jasný. A zapneš? No. Chce, blbo je do rukou. Počkej. A pozor. Jo, Pinky, kolik jsme to říkali? 10 metrů ty trubky, že jo? No, jasný. Jo, já jsem si No zapínaj, protože mě to video běží. Na pořadu dne. Jo. Telefon neřeším. Jo, čaj na trafo. Jo. Čili je to tvoje. To jdu vymáčknout. OK. Nové vle. Ještě ne. To při takhle malým vzduchotu svítí zápětky už. Aha. Hustý. OK. Mám to. Můžeš jít slyšet. Že můžeme to dobit? Jo.